oddělení se nazývá Aquatic Parasitology. Ten tým pokrývá 3 laboratoře, které se různými způsoby zabývají výzkumem parazitů vázaných na vodní prostředí. Součástí toho týmu je ovšem i laboratoř elektronové mikroskopie, protože se zabýváme hodně výzkumem ultrastruktury. A to je svým způsobem unikátní pracoviště i v evropském měřítku tím, že poskytuje velice dobré servisní služby, ale zároveň provádí i kvalitní základní výzkum. Náš tým řeší řadu výzkumných problémů. Já bych tady vypíchl minimálně 2 skupiny, které jsou dost významné i z hlediska třeba zdraví ryb v akvakulturách. A to jsou takzvané rybomorky, neboli myxosporidie. A druhou skupinou, která je taková profilová, to jsou takzvaní helminti, čili parazitičtí červy, a mezi nimi jsou to tasemnice, kde se zabýváme zejména bazálními skupinami. Studujeme nejenom obecně parazitologické, obecně biologické otázky, ale, a to zejména v laboratoři Astrid Holzer, se zaměřujeme i na, řekněme, orientovanější výzkum. Snažíme se zjistit, jakým způsobem by ty škody napáchané parazity a patogeny v chovech ryb se mohly nějakým způsobem snížit. Co se týká těch konkrétních úspěchů, já jsem rád, že jsme přispěli k objasnění evoluční historie těch rybomorek, bazálních tasemnic, ale tady bych ještě vypíchnul jednu věc, a to je právě zásluha laboratoře Astrid Holzer a jejího personálu. Jako jediní na světě se jim podařilo mít významného parazita kapra, který se jmenuje Spherospora molnari, v laboratorním chovu. A díky tomu mají možnost vlastně studovat řadu fenoménů do větší hloubky. Akvakultura je jedním z nejdynamičtějších oborů živočišné výroby zemědělství a ta naše znalost těch parazitů, jejich biologie, jejich vztahu s hostiteli, ať už třeba na buněčné nebo molekulární úrovni, to je něco, co málo kdo na světě dokáže. Věřím, že i nadále parazitologie, česká parazitologie, bude mít své významné místo i v mezinárodním měřítku.